Kubo, čau. Čau, čau, čau. No, kde bych byl? Na poště? Dneska ve 12 porada. Jasně, že to stíhám. Budu tam hned. Podepíšem, to víš, že podepíšem. To víš, jo. Buongiorno. Na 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 na. Takže Kubičku, to je pro tebe. Na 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 na. Na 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 na. Yeah, yeah. Takže kámo, přeju ti všechno nejlepší, aby si byl v Praze frajer největší. Hodně lásky a zdraví, aby si byl bohatý, aby si byl kurva opravdu lovatý. Všechny jasny, ať se ti splní, šampusem báze naplní. Ať máš domov pohodlný, ať máš káry nesmyslný. Ať máš hodně kamarádů a co nejmín tvrdých pádů. Ať tě cicítka uvítá, teprve teď začneš lítat. Přeju ti krásný život, lásku a studený pivo. Přeju ti krásný život, Praha, Singapur, Miami, Rio. A co se týká našeho kanclu, je to parta pěkných kanců. Nejsme vůbec žádný béčka, docela hladová smečka. Doufám, že půjdem jenom výš, všichni společně, to si piš. Umíš dobře a správně nám zavelit všechno nejlepší, Kuba main credit. Přeju ti všechno nejlepší, přeju ti všechno nejlepší. Přeju ti všechno nejlepší na tvý narozeniny. Přeju ti všechno nejlepší. Přeju ti všechno nejlepší, přeju ti všechno nejlepší na tvý narozeniny. Yeah. Champ!